Nechceš pomoct? No. Oh, tyjo, pomoc mi, to je všechno na mojí straně, tyjo. Ty si tě zabírám, to je hrozná váha. Váha to není. Ale zapomněla, ty jsi ten vědec. Váha je přístroj. No tak hmotnost, no, je to hrozná hmotnost. To je tvoje vina. Vzhledem ke zkušenostem bychom se asi měli něco ujasnit. V běžném životě je to nejspíš jedno, ale věda potřebuje ty přesné termíny. Musíme rozlišovat mezi hmotností, váhou a tíhou, jinak nám bude stále všechno padat. Vezmeme to postupně. Základem je hmotnost, vlastnost hmoty jako takové. Již od jednotlivých atomů má hmota hmotnost. Ostatně proto asi to české slovo. Něco jiného je tíha. Takže tíha je to, co měříme tady na tom přístroji. To je to, co nám schodilo tu krabici. Tíha je síla, kterou působí těleso v gravitačním poli. My tady náhodou máme kosku. Když tuto kosku položím na stůl, tak působí na stůl nejen svojí hmotností, ale i silou gravitačního pole naší planety Země. Takže tíha je potom to, co měříme tady na tom přístroji a tomu se říká váha. Tady konečně vidíme, k čemu je dobrý to, o čem jsme se spolu bavili. Rozdíl mezi hmotností a tíhou se nejlépe pozná na různých planetách. To se ale dělá dost těžko, když jsme pořád na Zemi. Je pravda, že v Techmani na to máme ale přístroj. Výborně, tady když vstoupíme na váhu, tak zjistíme, jakou máme různou tíhu na různých planetách a měsíci. Ale hmotnost zůstává pořád stejná, když se nezbavíme. Hele, na měsíci bych měl docela málo. Akorát teda na Jupiteru, tam bych asi nevstal z postele. Čím je těleso hmotnější, tím větší gravitační silou působí na tělesa ve svém gravitačním poli a ty mají pak vyšší tíhu. Má to všechno jeden pozitivní důsledek. Když se plánovalo vysazení člověka na měsíci, mohli inženýři navrhnout skafandr, který na Zemi váží 90 kilo, protože na měsíci je 6x nižší gravitační síla. Proto také astronauti na záběrech z měsíce tak legračně poskakují. A pojď. Už jenom kousek. Konečně jsme se hmotnosti skla jednou provždy zbavili. Jo, hmotnosti i tíhy, kterou jsme museli táhnout až sem. Víš o tom, že jsem ve znamení váhy? Co to sem ještě pleteš? Podívej se na náš díl u Telluriu a zjistíš, že jsi něco úplně jiného.